Akorát nám to vyšlo. Dámy a pánové, já vám přeji krásnou neděli a vítám vás u dnešního velice speciálního streamu, který doufám, že nebude tak speciální jako vždycky, protože jsem se rozhodl, že budeme taky hrát i něco jiného než Hearthstone. Samozřejmě, já nejsem žádný chudák, že mám za sebou spoustu her. Tak jsem si vybral jednu z těch jednodušších her a to jsou Dark Souls. Tady je hudba z nějakým podivný. Jsem si podělat, jestli to je něčím nebo... Jo, tohle necháme stejně? Mě sakra nehraje hudba. A... zajímavý. Slum to, a já nemám co slumit. Mě všechno jde stejně. Tak okej. Okay. Tak jo, takže dáme new game. Tak a teďko začíná... Mám to stišit, jo? Okej, okay, dobře, takže já to stáhnu asi ve Windowsech. Tak, jako to mělo být lepší. Tak, teďko ta nejzásadnější věc, jo. Jak pojmenujeme náš charakter? Takže lidi, buď to napište do chatu, anebo mi někdo z vás pošlete třeba donate s nějakým zajímavým nickem. Já se zatím vyberu nějaký pořádný sex. Tak, jakou klásu se vezmeme? Já jsem zaslech, že prý nejjednodušší jsou obecně jako varioři a najíti. S tím, že teda asi se jako jede něco jako strength dexterity, takže já se vemu asi fakt něco jako úplně easy. Já bych řekl, že to je varý takový nejrozumější z toho, ok. Tak a teďka se mě zajímá nejvíc, tak jaký gift si z tohohle toho vzít, jo. Doteďka vůbec nemám tušení, co z tohohle toho přesně jako si vzít. Tak, Tiny's Being Ring, Master Key. Masterky možná zajímavý a na otevírání těch dveří, ale my to nespeedrunujeme, my to chceme normálně proběhnout. Twin Humanities, tak ty se dají najít, že jo? Firebomba nás asi nezajímá a Blessing taky prostě jakoby full restore, jo? Mám se vzít Masterky, jo teda? OK. Tak se rozhodněte. Vezmeme si teda Master klíč. Tak fyzik, tak já jsem mu tady very slim, že jo, protože to vypadá potom jak já. Tady tohle to už jsou asi jako takový ty základní věci, které nejsou tak důležitý. Tohle vypadá jako já, to je v pořádku. Vlasy, vlasů mám aktuálně velice hodně. Takže třeba takhle divoce. A myslím, že tohle to je tak nějak jako v pohodě, asi necháme si černý. Tak, dá se nějakým způsobem editnout ty levely, co jsou pod tím, nebo ne, ty jo. Pojmenuji ho Xander, to se nejsem teda úplně jistý, jestli to toho chce. OK. Tak dobře. Co tam bylo za ty nápady, ty jo? Žaludek jsem tam jde četl. Tak já to pojmenuji teda normálně. Slum tu hudbu, já nemám jak zlato, teďko. Teďka jsem prostě ve full menu a neudělám s tím nic. OK, a ono se nedá, oni se teda nedají editnout ty ability, co jsou pod tím. Jo, to je customize, aha, počkat. Už se chytám. Jde na to, že jsem to dal v základním menu, tak je to poměrně složitý už teď, jako jo. Ne tohleto. Staty ti dává klása, jo, takhle, aha. Takže s klásama já se ne... ze statama nehnu. OK, takže chápu to správně teda tak, že prostě já tady s tímhletím variorem tak typicky jedu jako dexterity vitality prostě. Něco takový, jo. No já věřím tomu, že mi než tak poradíte. Tak jo. Tak jdeme na to. In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire, and with fire came disparity, heat and cold, life and death, and of course, light and dark. It is the
začátku. Tak then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her Daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. Witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scales betrayed his own, and the dragons were no more. Soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark side. Tak ty peská, ale repauza, kdy člověk nechápe skoro nic, co se stalo. Tak, přátelé, jdeme asi na to, jdeme fixnout ten zvuk. Takže pokud to ještě někomu, když tak přijde moc nahlas, tak mi klidně dejte vědět. Yes, indeed. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Where they are locked away to await the end of the world. This is your fate. Tak to vypadá jako já. Perfektní. Prače, který začínají kurva vězení prostě. Přátelé, já teda tu s nějakým způsobem vyřešit ten zvuk, protože to je fakt nějak asi nahlas, ale evidentně to prostě nejde in-game jako, jo, jde to vyřešit, aha, okej. Tak. Když to hodím takhle, je to takhle, join the leaderboard, tak samozřejmě, že chci do leaderboardu, že jo, prostě tak jako obv, nebudu to hrát jen tak. Tak já si to zasílám tady u sebe. Takhle je to v pohodě už. Maňa, se děkuji ti za sub, přáteli.
příteli, přáteli, já jsem blbej. Tak, já se potřebuji akorát nějak k tomu pořádně sednout. A jdeme na to. Tak. Teď jdem ovládat. Okej. Okay. Jo, já mám na je to tohle. Tak, ovládání. Máme klíč. Tak, já jsem potřeboval trochu rozkoukat. Já jsem se někdy koukal na... Jo, jasně, takže R1 je normálně damage. R2 je... Nebo RT taky je high. Tohle by mělo být nějaký... A tak tady jsem myslel, že je blok. A tohle je pary. Tak to je pary úplně nejoblíbenější věc, tyjo, kterou nikdy nepoužívám skoro v žádný hře. Věřím tomu, že nepotřebujem pary, že jo, prostě na takovouhle hru. Right stick, camera controls, děkuji. Děkuji, hra. RB a tak, výborně, to znovu testujem. Funguje to, super. Aha, počkej, jak to, že to ještě žije? Ok. Strong attack, jo, to jsme taky viděli. Hele, frajere, pojďte, já potřebuji něco otestovat na tobě. Jako to, že to je zrovna stojí před mojí celou, tak to je jeho problém. Jo, left stick a hold B taky dash, jo, okej. Okay. Nebo spíš jakoby stlačit. Jo, kápu. Takže normálně dashujeme. Jo, a to, co jsem dělal ty RSA, tak to je normálně zatargetování, který prostě funguje vždycky. Super. Jo, tak tohle ten tabový systém se mi teda strašně líbí, jo. Já už jsem to teda viděl ve spoustě jiných her tohleto, určitě. Tak jsem zvědavý, jak moc to bude náročný teda. Tak vidím žebřík. Žebříky jsou vždycky nejzásadnější věcí v celé hře. Tak a bonfire. Tak víte, že existuje na tohleto ten, na tohleto emote, myslím, že to je kurslit. Tak nějaký kurslity. Skvělý, tak já chápu teda správně, že bonfire jsou takový naše základní místa, odkud vždycky půjdeme dál. Ok. Tak, tady jsou nějaký dveře, vypadá dobře. Tak tady bychom snad mohli nějakým způsobem, ooo! Oh! Všichni používají, super. Tak, a tady teda nikde nic není, jo, okej. Okay. Fuck! Okej. Okay. Dobře. Mám hrozně rád hry, které začínají znovu s prvním bossem. Nebudu s tím schválně teda bojovat si, jo? Bonfire lit? Dobrý, čekte v pořádku zatím. Get your shield. No, to není úplně špatný nápad. Kde se mám teda vzít, ale jenom mi někde řekněte. Tady dál asi. No a to se vám... Jak se vám dojí to ten štít, když tady na mě... Jako... To mám jako ustrafovat na týhletý prostoře, jako toho pitomce. Stůj, debile! Dobrý. Mám ho. Tak. Jo, on to jako přežil! Cože? Já ho tady backstabnu takovýhle způsob. Počkej. Tak moment, tohle to je nějaký dost podivný. To bude chtít asi nějaký trošku jako lepší systém. Jo, protože já ho mlátím hiltou, oká. Vezeme si štít, tak. Tak kde je ten debil? Tamhle. Výborně. Jo, tohle to už dává konečně nějaký damage, rozumnej, super. Tak teďka to bude asi hodně fun, když člověk nemá... Proč je to bílý světlo? Když nemám žádný léčení aktuálně. Traverse the white light. Left stick a roll. Takže samotný Bčko je backstep, jasně. A tohle to jsou teda normálně prostě ty roly. Ok. Stokrát to bude sranda ještě tohleto. Tak zatím teda nikde nic, tak asi bych mohl jít nahoru. Do tu pasce. Hlavně, že zrovna o týhletý jedný pastě vím a já do ní stejně vlezu, ty vole. Tak to už je prostě... Shame me once, ty jo.
Začátek hry je určitě těžší než zbytek, hele. Začátek hry je vždycky těžší než zbytek, prostě. To nebude problém zvládnout tohle, jako. Mi neříkej to, že to bude tak těžký, prostě. Tak. Nikde nic, naštěstí. Děkuji. Já se teda trapně vyléčím znovu. Tak, a takhle budeme asi muset najít ještě nějaké další místo, protože tady nikde nic není. Very interesting situace. Z té grafiky taky tady nejsem úplně jako moudrý aktuálně. A tady jsme vylezli, takže tam už asi zpátky jako jít nemusíme, ne? No, takže se vrátíme zpátky. Tady. Tady nějaká díra, už ji vidím. OK, tak. Díra, týpek. Týpek. Čau, týpku. Nejsem holou, já jsem žalud. Těší mě. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon. Then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I were both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have failed in my mission. But perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen. And thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Okay, takže teda máme zasluhy na nějaký zvon. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask. An undead favorite. Okay. Oh, and this. Now I must bid farewell. Skilly. I hate to harm you after death. So go now, and thank you. Takže X-kem se používají itemy, jo? OK. Já budu teda správně, že tohle to je prostě nějaký jakoby refilovací item, kde já se tím vyléčím a pak se refilnu život na zpátek, jo? Ok. Tak to by bylo docela v pohodě. Naštěstí tak už je všechno mrtvý. Počkat, teď jsem toho týpka už zabil. Co to dělá znova? Oni se jako respavnujou, ty minioni. Po nějaký době. OK. To zní zase složitě. Začíná být je trochu problém. Jo, počkat. Tak. Jo, takže tohle je dual wielding. Takže asi máme silnější útoky. Super. A nemáme asi čem bránit úplně. Lastic RB je kick. Lastic RT je jump attack. Aha. OK. Já se tam nechám ten štít, protože tady cítím nějakou hroznou sradu teďka. Resting at bonfire strikes enemies, výborně. Oh fuck. To jsem tam mám nevykryl. Takže to je super, takže jak se člověk léčí, tak vlastně prochází to pořád znovu do kolečka, nádherný. Na to se teda hrozně těším. Čau, Stevku. RB Van Falling je plunging attack, OK. Critical to je backstep. A pary. Pary, jo, takže pary je tímhletím a pak RB je rip. RB jako je ryb. No tak zkusíme pary. Schválně. Skoro. Nevadí. Ještě jednou. Tak skoro. OK. Tady je zamčeno. Tak se budeme podívat, co je za bílými dveřmi. Number 1. Se tady vlečíme. Tak jdeme na to. Tak, tento tam trik už jsem taky někde viděl. Tady se vždycky strašně hodí počkat, než je pod váma, abych na ně mohl skočit. Ha! Cože? Počkat, to se dělá, doufám, prdel. Oni fakt... Hmm.
On na mě skočil! Do druhého patra, ten týpek, který má asi 18 tun, na mě skočil. No tak to si ale fakt ze mě děláte prdel. To se nemohlo stát teďko. No holy shit! Já tam nejdu, ty vole. To není dobrý nápad. Ale ten boss se určitě musí dát nějak obejít prostě, neříkejte mi, že to nejde. Tak. Tady nic. Tady nic není. Tady jsme to prokázali, tady jsme prokázali, super, tak. Pojďme ještě jednou to tady proběhnout. Ty vole. Toto je tutoriál boss, tak to jsem hrozně rád. Rád objevuju nový a kvalitní hry, evidentně. Vypadá to, že tady se tyho balance tým nedělal s ničím moc jako problémy, aktuálně. Tak. Tak vidím tady nějaký zelený chuj. To jsou teda moje souly, který pak něčem budeme používat. Ok, tak jdeme na to znova. Tak. Aha, dobře. Já jsem dala za 6? Ty vole, dobře. Koukáme, to jsou asi útoky, které úplně jako nevykryju. Tak. Aha. Jo, takže koukám, že ještě podle stamina tak mám silný útoky, jo? Fajn. Tak to tady hrozně rád vidím. Oh! OK, tak to tady hrozně rád vidím. Cože? On sundává i ten environment okolo sebe. Ty vole. Dobře, Klaude, dobře jsi... Dobrý kotoul. Začínám koukat asi jako chápat lidi, kteří říkají, že ta hra není úplně jednoduchá aktuálně. Ale to zvládnem. To zvládnem. Fuck. Já nějak pořád jakoby nejsem schopný přečíst jeho útoky aktuálně, jo. Nice. A druhá teda, jo. Tak to bude teda uhnout to taky masakr, jako. Tak, doletí ke mně nebo ne? Jo, takže ten první se vykrejdá a ten druhý teda už moc úplně jako ne. Ty krávo. Máme to. Dobře. GG, já jsem tam viděl teď nějaký hlášky, které jsem nestihnul přečíst. Bylo to teda very intense, ano. Bylo to very intense, ale zvládli jsme to. Slyším nějaký kroky nepříjemný.
Nevím teda odkud jdu aktuálně, ale to je asi úplně jedno. Máš pomalý kotouli, good job, go straight ahead, dobře. Dobře, hro, věřím tomu, že hra by mě nikdy nezradila. A že mi vždycky řekne, kam mám jít, takže půjdeme rovně. Nikdy nevidím žádnou past. OK. Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen. Ahoj ptáčku. To leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords. Já tady před sebou pořád šíst, než je to obnovování stameny. Jo, takhle, chápu. Lordran. Chápu. Tak jsme zde. In Lordran, level up and kindle at bonfires. Ahoj bonfire. Ahoj bonfire. Tak, já teda teďko můžu levelovat za ty souly, který jsem nabral za začátku. A teďka bych teda potřeboval jako zjistit pár věcí. Jak to tady přesně funguje? Jaký je pořádný rozdíl mezi dexteritou a sílou prostě? Třeba. Protože tam nevidím skoro žádný rozdíl aktuálně. A vitalita zvyšuje akorát životy, attunement. To vůbec nevím, k čemu je. No zeptáme se tady chatu, který to určitě tuší, tyjo. Tak lidi! Poraďte mi, kdo pas vás, k čemu co je. Mám si jako warrior upovat dexteritu? Dexka je rychlost. Jo, takže síla a dex na zbraň a brnění, jo, okej. Okay. Chápu. No já to chci hrát určitě na rychlost, to je takový ten můj typický build, takže já jsem mu 3 dexy a zkusíme s ní. OK. To zní jako zábavně. Tak, ahoj týpku. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess, fate of the undead, right? Well, you're not the first. But there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are, actually, two bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happened. Jo, takže musíme rozezvonit nějaký dva zvony, jeden je nahoře, jeden je dole, prostě, velice zjednodušeně řečeno. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? Okej, dobré, jdeme na to, tak. Tak, čemu je humanity? To by mě fakt strašně zajímalo, jestli to chápu správně. Co to je plus jedna humanity? Co to je plus jedna humanity? K čemu to zatraceně? Já jsem tady viděl u toho bonfire nějaký kindle. Cannot kindle while hallowed, OK. Takže to asi prostě zjistíme brzo pozdějc v této hře. Tak, já to vemu tady teda z nahoru. A pojďme se kouknout, co nás tady bude čekat teďka. Hele, týpek. Čau týpku. Jo, tak tyhle ty early game menu, oni se koukám jako fakt velice... Oh! Co tady děláte molotov, ty vole? Haló? Dobře. Můžu projít, prosím, děkuju. Ty mi tady... Oni mě tady fakt ještě normálně pálej. To
si děláte fakt kozy. Děkuju. Aha. Já teda půjdu asi zabít toho kreténa nahoru, tyjo, protože je tady celkem vytáčí, jak tady experimentuje s tím ohněm. Je celkem nebezpeč. Bože, to je takový kus čuráka. Tady je další čurák se sekerou. Výborně. Tyjo, kolik těch molotovů má, ty vole, teď je to kostra. Jo, a další. Okej. Okay. Super, tak. Jdem se pozbírat náš těžce vydřený loot dolů. Už se těším na remaster na PS4, čověče, taky mi to zajímá. Soul of a Lost Undead. Jo, a to se teda používá na souly, jo? Jo, takže chápu to správně, že já teda teďko můžu jít zase naspátek. A vylevlit, jo? OK. Když máš třeba u katany dexterity 16 a hodnocení B pro dex, znamená to, že potřebuješ minimálně 16 dexterity. Jo. OK. Jasně. Tak, a takhle se teda můžeme dát vitalitu, protože potřebujeme taky asi životy prostě, rozumím. To asi docela dává smysl všechno tohleto. OK. Může se hodit. Jo, a taková banda kreténů je tady znova, tak to je úplně perfektní, to jsem vždycky chtěl. To mě jako, na to jsem zapomněl lehce tohleto. Nevadí. To, dobrá trefa, Claude. Jo, a oni se teda koukám, že jim dají i vyhodit ty štíty z ruky, tak to je super. Když máš humanity, můžeš si na bose povolat help a dostáváš větší item dropper ve zkratce, aha. Ok. Zajímavý. Jo. Ty tak to je na začátku ry, tak to není teda vůbec easy, jak jsem jako tak nějak očekával. Že by mohlo být. Tak tam je koukám, tady koukám, že je taky nějaká ptákovina. Další soula, jasně. Jedna část, druhá. A krysa, ahoj krysko. Ta kryska už není. A to je další soula, jo, takže to je tak nějak asi celý tým, týhletý začátečnický lokace teda prostě, jo. Tak, tady máme, tak se to nedá otevřít, takže nás to táhne sem. Good luck, skvělý. To jsem hrozně rád, že mi tady tahle ta hra přeje good luck. Dej mi nějaký equip, jestli mi chceš přát good luck, ty jo. Jo, tady je další a tam je koukám, že přes okno je další, tyjo, tak já se musím počkat, než jsem to... Ty krávo, můžete přestat dávat těm kostrám ty motolovi, jsou celkem jako nebezpeční. Jo, a tady je další. Ok, to jsem úplně nezvlád. Nevadí. Tak je tady něco? Mám rozmlátit všechny bedny kvůli equipu? Dejte mi moje fotky! Dobře, tak je tady nic, obové. Tak, tady je nikde nic a tady je teda zase white light, jo. Aha. Zajímavý, tady je nějaká soula. Jasně. Praise the sun. Chat spam praise the sun. Ano, dráčku. Bude se ten drak vracet někdy, nebo... Nebo ne? Halo? Vypadá to, že ne? Dobře, tak půjdeme dál. Jo, tak tady koukám, že je taky nějak infestovaný minionama, ty jo?
super. Fajn. Merchant ahead. Výborně, jsem hrozně rád. Potřebuji zoufale nějaký rozumnější gír. Tak a kde ho najdu? Tady dole? Bonfire ahead, to jsem viděl. Tak bonfire počká, tady určitě mi nic nezabije, že jo? Aspoň věřím tomu. A tady máme nějaký štít, výborně. Tak. Tak, a takhle to tady je ten dotaz zase na lidi, kteří to hráli, jo? Chápu to správně teda tím způsobem, že ten poslední atribut tak je jakoby rychlost, jo? Jako 1,5, jakože teda čím míň, tak tím je to rychlejší ten štít, jo? A ta druhá věc se tím taky asi váha. Zmášně Y vidí staty. Je takhle. To je váha. 1,5 je váha, OK. Rozumím. Jo, takže mi to jakoby sníží equip load a tím pádem já bych měl být rychlejší, jo. Tak to zní to fakt zajímavě. Fajné. Tak, let's go ahead. Jdeme se tady vzít ten bonfire. Good luck, děkuji. Tak to je nahoře, to je nějaký rozbitý. Je tamhle nějaký žebřík, který se asi neotevřeme teďko hnedka. Tak jdeme dál. Tak, tak si nic neděje. Nic se neděje. No. Hele chlapi, v klidu kurně, já jsem tady na vás sám, tyjo. Tak moment. Tak moment. Moment. To se ale docela jako masakr, tyjo. Zabij toho obchodníka nahoře a získáš z toho učekatanu. Co to znamená nahoře? Jakože ještě to dá vejš, jo? Ok. Tak já vyrazím nahoru o kousek, ještě vejš. Tak tady koukám, nikde nic není, tam vidím nějaký menu na přes dveře. Tak ho tady rovnou kýknem. Tak, to je někde... A, další. Výborně. Tak, a tady už nikde nic nevidím. Hala a truhla, super. Firebomby, takže to jsou zase nějaký prostě jako věci, které jsou asi na jednou upotřebení na vyhození a nějaký damage. Ok, super. Je teda, je víc dole, jako ještě kousek zpátky, jo. Ok. Hele, já teda nejdřív tady proběhnu asi ten, tam je už jsem jako, když jsem tady začal běhat, tak začnu běhat tady. Jo. A natáhnu sem k těm sko... Tyhle tak, jako fakt některý kostry jsou teda úplně, ty krávo, přestaňte jim dávat ty molotovy. Jo, takže vy jste říkali nahoru, že ten obchodník je, jo, takže já jsem mu tady nahoru. Tady já koukám, že je taky něco. A tím něco, tím jsem další lidi... Ty krávo. Volte nemrtvý, ty vole. Molotov do každý rodiny. A tohle ten ho má taky pro jistotu. Ok. Jedna soula. A tady byl nějaký item, který mi spadnul dolů, jestli jsem to viděl správně. Jo, spadnul mi dolů. Jedna bomba. Druhá bomba. Who knows, tak zatím to vypadá celkem dobře, takže můžeme asi jít prostě dál. Co pak je to za chytrý hlášky?
Praise the sun, výborně. Tak, a já jsem teďka použil ten master klíč, takže tady jsme asi v nějaké lokaci, kde bychom normálně být neměli, jo. Super. Need fire. Jak need fire? Jakože tam mám hodit tu firebombu, jo. OK. Jak se ekvipuje nahoru ta věc? Ne, to musím takhle, jo. Ne, OK. Ne, tak to nic nedělá. Tak who knows, tak je tady buď nějaký čurák trolí, který to dohrál před 10 rokama. A nebo potřebujeme nějaký jiný typ ohně, nevadí. Weakness holding with hold hands, OK. Tak dostali jsme nějaký gold pine resin, vůbec nevím co to je. Apply sliding to right hand weapon. Jo, takže to se bude potom hodit na nějaký zábavnější bosse, jo. No, tak to ještě bude chvilku trvat, než potkáme nějaký bosse, že jo. Na začátku hry, tady žádný bossové obtíky nejsou. Tyba, ale já nechci jít tady do rohu, chlapi. Kurník, ty tak to tady fakt nechci s váma bojovat v rohu. A. OK. Nemají teda úplně jako, nedávají úplně jako malý rány, frajeři. Protože oni mají taky potky? Ty mobky mají taky potky? Děláte se ze mě srandu, jo? OK. Čau fety, vítej u nás, ty vole. Já to hraju tak jako po 1,5 týdne, takže to je vůbec takový zajímavý. Já jsem kdysi dávno prošel právě jako něco jako tutoriál bose, už jsem se to nepamatoval. A teď se tady snažím jako fungovat. Praise the sun, výborně. Tak. Co pak je tady dole zajímavý, je? Jo, tamhle je nějaký hrozný chuj. A to asi není úplně dobrý nápad tam chodit, takže vezmeme to z druhé strany. Tady nahoru třeba. Be wary of trap. Dej, tady nic není? A jo, aha, OK. Claude! Dobrá práce, Claude. Výborně si to past vykryl prostě. Absolutně bezchybná věc, jo. Už mi dokázal jíst tu z flásky, tak. Co tady? Tady nikde nic není, tady jsou nějaký dveře. Oh, děkuji. Nic. Good luck, děkuju. Co pak mě tady čeká, zajímavý, jo. Fety? Ježišmarja. To jsem nevěděl, že jsi dokonce v této hře, Fety. Tak. OK. To bylo teda dobrý, jako no. Try luring it out, počkej, takže tady je zase nějaký boss, jo. Já s bossama ještě bojovat nechci. A to je jako really? Ty vole, počkat, já mu nedávám ani ránu, tak teda jdu hajzlu odsaď. Dokážu mu utíct. To přece mu musím nějak dokázat utíct, ne? Se nemusíš projít, no tak to chápu, ale nemusím to projít asi teď hned, ne?
Tak věřím tomu, že NPCčka neumějí chodit po schodech. Tak, výborně. Ale frajer zkuší. Tak vypadá to, že bosák zmizel. To hrozně nás slyším. Takže se asi vrátil zpátky tam, kde byl. Tak půjdu vymlátit ty kostry s těma kušema. Co mi tady překážej. A zkusíme teda to vzít nějakou jinou cestou. Vy jste mi říkala, že to mám vzít. Také třeba nahoru to vzít. To bychom mohli, ne? Zkusit. OK. Tady by to mělo být víc v pohodě. Tady jsou nějaký ptákoviny, ty nic nedělají. Jo, a tady je white light. A tady koukám, že už nic jiného k tomu není. Ok. Počkat, začínám tady chytat nějaký tým.